tohle je něco o tom, jak... Co tam na mě ukazuješ rukou? Je, pičo, jsem šteloval, more. Aha, ukaž? Taky koci, chápeš to? Čau, tohle... Kamo, jak Lucky Boy. Prostě já to nemůžu. Musíme vymyslet, že něco zdravím. Dobré. Čau. Tohle je nové video a bude to o tom, že je půl roku dopředu, teďka jako, ale vy uvidíte záběry půl roku dozadu, ohledně toho, jak se to po velké bouračce opravovalo. To jsme sfukli asi za 2 měsíce a pak to prostě tady stojí, protože se dělá tamto auto a prostě spolu jiných věcí. Na zimu teďka s ním máme hodně plánů, takže si myslím, že to bude jako super parada, ale radši už nic neslibuju, protože Alexa se za mnou nebude kamarádit, ale to je jedno. A tak prostě si užijte video, prostě to bude takové to video, že build car in 10 minutes. Chápeš, ne? Znáš to, já jsem se na to díval, ty určitě taky. A užij si video. Užij si video, kam už dobré. Really, nigga?
sandám a si to zase lépe stříhá. Takže jsme se posunuli v čase o nějakou dobu. Auto momentálně vypadá takhle, je udělána na tom nějaká část práce. Repasovali jsme řízení, diferák, poloosy, máme tady nahozený kola, co tam nejspíš budou. Před náma ještě hodně práce a pojď se podívat. Pojď. Jako poslední věc, tak jsme řešili tady kufr, protože jsme zjistili, že byl zakytovaný karton zakytovaný tam byl. Takže jsem to vlastně vyvařil. Dodělají se ještě tady nějaké drbky, ten bok, co jste viděli, co jsme vlastně vařili, dopasovovali, tak se to musí zahladit. Takže dělali se tady felony, tady se musí doladit tady ten bok, protože to felon nezakryje až nahoru. Takže to byla ta nudnější část, repasování řízení, výfuku, diferaku. Kdo to nezná, tak se může podívat určitě na jiný video a vy si můžete podívat, jak to budeme lakovat. To je ta zábavnější část. Takže tak. Podržíte mi kameru, já potřebuji natočit mamce pozdrav. Ty jsi měl leknout, ne? To jsou také ty videa. Víš to, ne?